Dámy a pánové, dotančil Jan Hrbáček a třetím v pořadí je Jiří Adamec ze Strážnice, opět strážničan domácí ze souboru Danaj. Je to advokát, podívejte, krásný to chlap, to je ideální kombinace. Bohatý, pohledný, jako... Já si pamatuju, že jednou jsme tady byli na nějakém tom dětském lese a on tam byl za princez, šíleně smutné princezny. On jel na lodi, on nám zpíval, znám jednu krásnou zahradu, kde je hedvábná, je tráva. Teď moje žena Tála, já skoro taky, než jsem zjistil, že ona ta je víc než já, tak nás tam vezl a moje dcera říkala, když on tam bude, tak ho představ jako princa. Takže přichází princ ze zámku ze Strážnice s písničkou Na strážnických lůkách. Další tanečník ze Strážnice, můžete porovnávat. Opravdu se můžete sledovat, že každý tanečníku má, kromě regionálního stylu, také svoje osobité podání těch cifer a zejména se liší jejich projev prožitkem. To si zvolil trošinku jiné téma, ale taky pěkné. Teď myslel na peníze a chvíličku se dostane někam zase dál. Viděli jsme pohledy vedoucího muziky na tanečníka, kdo vlastně udává tempo při verbuňku. Tempo si určuje tanečník vlastně rytmem a tempem předspěvu a na to muzika navazuje a potom primář samozřejmě sleduje nohy tanečníka a reaguje, jak zvládá. My také sledujeme nohy tanečníka a vypadá to dobře. Ano, je to opět jeden z těch velmi krásných reprezentantů strážnického verbuňku. Vidíme u něj taktéž opět krásnou dynamiku v závěrečné rychlé části.